Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního dalšího videa. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. A dnes opět odpovím na dotaz jedné z klientek. A dotaz zní. Dobrý den, paní Evo. Obracím se na vás s otázkou, se kterou si nevím aktuálně moc rady. Prostřednictvím vašeho YouTube kanálu jsem se snažila najít odpověď, ale nepodařilo se mi najít to, co hledám. Dotaz je slovenský, takže zase si dovolím překládat do češtiny. Díky bohyni lásky, online program, se skutečně miluji a můj život nabral úplně jinou úroveň a pohled na život. Procházela jsem od rozchodu s přítelem neskutečnými změnami. Meditace, afirmace, manifestace začaly fungovat po měsíci pravidelných tréninků, procvičování. Se mi podařilo třetí osobu odvytvořit skutečně s láskou, aby se nenacházela už v mé realitě. Od začátku ještě předtím, než jsem vás našla na YouTube, jsem byla nastavená tak, že jsem si uvědomovala, že jsem si ji vytvořila sama a do života přitáhla. Nemohu za nevěru mého partnera, ona, ale já. Tak jsem to měla a mám nastavené. Aktuálně už druhýkrát po týdnu se mi zdál sen s ní a mým partnerem. První sen byl o tom, jak si ona valila věci v bytě mé maminky, kde seděl on za stolem a chtěl mi napsat SMS. Nevěděl, jak to odeslat. To bylo po vizualizacích, jak jsem si ji odvytvářela. Chápala jsem to jako odpověď, že se něco děje a mám pokračovat. Píšete v tréninkoch, nevím, co to znamená přesně, ale představuji si, že vlastně v tom procvičování nebo v těch meditacích, vizualizacích. Dnes ale přišel sen bez toho, že by jsem na ní vůbec myslela. Od toho prvního snu mi doslova odletěla z hlavy a věřila jsem, že odešla. Dnes jsem se však vzbudila a cítila jsem bolest a tlak v solar plexu. Nevěděla jsem, jak se nadechnout. A těžko se mi dýchalo celé ráno. Zdálo se mi, já to sem budu číst slovensky, vážení, mně se to tak strašně louská z té slovenštiny do češtiny, že to je neuvěřitelné. Snívalo se mi, že ma vyhledala, no to ani nebudu zkoušet, zdálo se mi, že mě vyhledala, přišla za mnou a chtěla si se mnou povídat o mně, o něm. Byla velmi přátelská, až jsem jí měla chuť obejmout, cítila jsem se s ní příjemně. Do toho přišla scéna, kde jsem je viděla hororově se líbat, jako dva démoni byli. Scéna byla velmi nereálná a extrémně zkreslená, nepříjemná. Je mi z toho těžko. Zřejmě jsem ji neodvytvořila a je stále ve mně v mojí realitě. Chcem vás poprosit, jestli byste vytvořila vlastně nějakou odpověď na YouTube. Mohla byste mi poradit, proč tento sen, noční můra, bez toho, že by jsem jí měla v hlavě. Tak určitě v hlavě jí máte celou dobu, to je jasné. Proč tento sen, noční můra, a bez toho, že by jsem na ní myslela. Po tomto snu už ji samozřejmě v hlavě mám. Co to způsobuje?
mám zmatek v hlavě, nevím už, co je nebo co není realita, to se stává. Děkuji vám a velmi pěkně za odpověď a tak dále, klientka E. Tak, příšerná moje slovensko-čeština, absolutně příšerné čtení, chápu, ale nevím, jak jinak to přečíst, protože slovensky číst to ani nechcete po mně radši. A překládat to takhle do češtiny je také složité. Nicméně, abych se dostala, že když jsem se tam smála, nesmála jsem se vám, klientko E, a nebo vašemu snu, ale spíš sama sobě a své lámané česko-slovenštině. Sny. Povídali jsme si o tom už určitě v nějakém videu. Já věřím tomu, že sny, stejně tak jako znamení, sny berte jako znamení a ty nikdy nepředcházejí, ale následují. Co následují? Následují naši vnitřní práci. Takže vy, jak jste odvetvářela tady tu ženu, tak jste byla schopna nějakým způsobem ji i odpustit, vnímat ji dokonce přátelsky, jako kamarádku. A už se vám vlastně začaly vytvářet ty první vlaštovky, dejme tomu zatím jenom v těch znameních, to znamená ve vašem případě snech, kdy už vám chtěl psát SMSku, ba ona si vlastně balila věci a tak podobně. Takže tam to všechno vypadalo, že to jde tím správným směrem. Pak ale v nějaké chvíli se vaše podvědomí jakoby zaleklo a vytvořilo tady tu noční můru. Sny. Samozřejmě sny vytvářejí vaše strachy, nebo vlastně vám ukazují vaše strachy. Stejně tak, jako se může stát v realitě. Nedávno jsem o tom točila video, proč se všechno zbortí předtím, než se všechno dá tak, jak má, než se to přeorganizuje a vlastně vytvoří se ta nová realita. Můžete brát tu noční můru stejným způsobem, jako kdyby najednou se všechno zbortilo, vypadalo to hrozně, ale to vůbec nic neznamená. Je to jenom sen, je to jenom nějaké znamení toho, co se ve vás děje, pročišťuje. Jak jste psala, vlastně jste ji neměla v hlavě. Tak v hlavě jste ji asi do nějaké míry mít musela, protože jinak by se ten sen neobjevil. Takže vědomě jste měla pocit, je to pročištěné, vlastně už jsem to přepsala, cítila jste ten pocit zřejmě dokončení, což všechno bylo v pořádku, začalo se to měnit. A pak z nějakého důvodu, což já samozřejmě přesně úplně nevím proč, se vám objevila noční můra. To znamená, můžeme to brát buď to jako pročišťování toho, co bylo, takže nějaký zbytek strachu, který ve vás ještě byl, vy jste o něm nevěděla a proto se vyplavil v podobě té noční můry. S největší pravděpodobností něco v tom smyslu. A nebo to můžeme brát stejně, jako když v té realitě se opravdu všechno jakoby zbortí. Takže v tomhle případě to nebylo v té realitě, jak tomu my říkáme realita, ale bylo to jenom v podobě toho snu. Takže zase je to o tom, je to stejné, jako kdyby to byla jakákoliv jiná okolnost. Jde o to ustát, v tomto případě tu noční můru, nejlépe ji přepsat a představit si, jako kdyby vůbec nenastala, přepsat celý ten sen na něco úplně jiného, vymazat ze své mysli, případně můžete opět třeba EFT využít tady na ten nepříjemný pocit. Není to v podstatě nic špatného, není to žádné znamení toho, že byste to nepřepsala dostatečně. Říkám, buď je to nějaký ještě strach, který prostě se potřeboval vyplavit, abyste s ním možná něco udělala, EFT nějakým způsobem rozpustila, přepsala, to je celé. Píšete, že to bylo velice nepříjemné, od té doby máte v hlavě, takže samozřejmě pokud mám někoho v hlavě, je to o tom vzít si zpátky svoji energii a asi bych doporučila, abyste ji odvytvořila znovu. Jo? Takže prostě se vám vrátila, protože váš mozek vás tahá do toho, na co jste v tuhle chvíli zvykla. V tuhle chvíli jste prostě zvykla na to, že tam je nějaká žena. Takže prostě berte to jenom jako strach, který se jakoby znovu objevil, ne, že jste udělala vy něco špatně. To, jak vypadal ten sen, jak děsivé to bylo, je v podstatě jedno. Jakmile vidíme nějaký strach nějakého démona, tak je to prostě nějaký strach, který se projevuje.
Já sice nechci o těchto věcech úplně mluvit, ale že mám nějaký názor a vůbec na okolnosti úplně já moc nereaguju, ať už jsou jakékoliv, samozřejmě někdy cítím nějakou reakci, ale jenom chci zmínit, měla jsem nedávno opravdu příšerný sen, kdy a bylo to zrovna po koučincích s dvěma klientkami. Já situaci, která se děje, jakoby nevnímám zatím nějakým strachem, já osobně. Nebo ano, můžeme se bavit o tom, že je to hrozné, je to blízko, je to za dveřmi. Já to v tuhle chvíli necítím, vnímám to jako okolnost, která prostě je okolnost, takže snažím se to brát jako jakékoliv jiné okolnosti. Před pár lety COVID, teď prostě to, co se děje. Vy víte moc dobře, o čem mluvím, takže to nebudu nějak jakoby ventilovat. Každý z vás je někde jinde. Možná mám to štěstí, že v mém okolí to zatím nikdo neřeší, takže já to také neřeším, jakoby nějak pocitově mám na mysli. Nicméně, až někdy minulý týden, nevím, kdy budu vysílat toto video, někdy je přetáčím, ale je to pár dní v podstatě, co jsem měla dvě klientky v mém věku, které obě měly relativně silný strach ze situace, která se děje. Jedna z nich měla různé už plány únikové a kdesi, cosi. A musím říct, že v tu chvíli jsem cítila její strach, až mě překvapilo, že se vůbec jakoby v tu chvíli bojím. Pak jsem to samozřejmě zase rozpustila a byla jsem zpátky ve svém relativním klidu. Já jsem se stresovala dostatečně na podzim, což mi vytvořilo různé zdravotní problémy. Stresovala jsem se kvůli práci, to bylo samozřejmě něco jiného, takže to můžeme vnímat jako úplně jinou věc. Ale nejhorší na všech věcech je situacích je strach. Takže pokud cítíte strach z jakékoliv situace, ať už je to váš osobní život nebo něco, co my vnímáme jako realitu tam venku, kterou my nemůžeme ovlivnit, je vaším úkolem co nejrychleji ten strach zpracovávat, protože nikdy nepomůžete nikomu ve chvíli, kdy sami budete plní strachu. Tak to prostě je. A já to beru tak, že všechno je okolnost. Proč to ale říkám v tomto videu? Přestože jsem absolutně neplánovala o tom nějakým způsobem mluvit nebo to ventilovat. Je, že pár dní na to, co jsem měla tady ty koučinky, až jsem si říkala, možná by jsem se měla začít bát, když se všichni takhle bojí hrozně, tak jsem měla příšerný sen, který mě teda vyděsil, ten sen jako takový. Protože nemám ráda žádné apokalyptické filmy, kdy prostě je konec světa, já na to nekoukám, že mě to jako... Dřív jsem se na takové filmy dívala. Dneska mám pocit, že si takovýma věcma nechci ani zaplňovat hlavu, takže na nic takového v dnešní době ani nekoukám. Nicméně se mi zdál sen úplně hororový, byla jsem zrovna doma sama, kdy... Prostě jako kdyby jsme byli obklopeni mořem, které nemáme, a přijeli na lodičkách, viděla jsem prostě malé lodičky, viděla jsem, že nás někdo přišel okupovat a najednou jsem se ocitla na nějaké, nevím, lodi, vypadalo to jako když jdu do kajuty a vedle mě byla jako příšera, která vypadala jako z nějakého přesně apokalyptického filmu, kdy to byl vlastně jakoby voják, obrovský, ošklivý, který měl hlavu nevím, jako kůň nebo něco takového, jako když se díváte na nějaký Star Trek nebo něco podobného. Bylo to děsivé, protože stál vedle mě. Pro mě to bylo velice zajímavé, protože to nastalo vlastně tady po těch koučincích, mělo to tam nějakou souvislost, dejme tomu s tím, co se děje. Vyděsilo mě to k smrti, já jsem se probudila, musela jsem vstát i dřív, než jsem chtěla. Ale pak já jsem to vnímala opět jako výsledek toho, co jsem řešila, bohužel ani ne sama, ale s klienty, protože prostě coaching někdy mi dává zabrat, se přiznám, že člověk je v klidu a pak se s někým povídá o jeho problémech a už v klidu není, že to nasaje. A zase připomínka pro mě i pro vás, dávejte si pozor na to, pročišťujte se, protože často nasajete strachy jiných lidí, ani nejsou vaše a pak se sami divíte, co se s váma děje. Zajímavé bylo, jenom dopovídám ten sen, přestože to s tím absolutně nesouvisí. Ten voják, poloviční kůň, poloviční člověk, bylo to velice zajímavé, protože já jsem se ho strašně bála, věděla jsem, že to je mimozemská civilizace,
Věděla jsem, že to je prostě člověk ze smíru, přestože přijel na loďkách. Takže se to musím smát, to byla taková blbost v podstatě. Nevím, jak se mi to smíchalo, ale já věřím tomu, že se mi smíchal nějaký strach, jak ho cítím od jiných lidí. Plus samozřejmě člověk zahlédne ty zprávy, prostě žije v té době, nemůže ty věci absolutně nevidět, úplně nejde, záleží spíš, jak se k tomu postaví, jak to vnímá, jestli se nechá strhnout do nějakého hněvu, strachu, anebo prostě se to snaží nějak rozpouštět a zůstat ve své síle. Ale co bylo na tom zajímavé, je, že ten mimozemšťan, podle mě, protože tak jsem to vnímala, měl v očích, v podstatě já jsem věděla, že přišli nás jakoby tady zabrat, dejme tomu, nebo jsme byli v tu chvíli jakoby pod jejich vládou, ale měl ty oči, které říkali, nejsme tady, abychom vám ublížili, což bylo zajímavé, nevím, co si z toho mám vzít nebo nevzít. Já nemyslím si, že v mém případě mívám sny, které předurčují nějakou budoucnost, pokud ano, tak už jsme dávno byli tady zabraný mimozemskou civilizací, což přijít klidně může zítra, pozítří, a věřím na mimozemskou civilizaci, ale zase věřím tomu, že pokud se tady budeme bát, ať už je to kohokoliv, tak se stane opravdu něco špatného, takže jediné, co tím chci říct, je, pokud máte strachy z této doby, z čehokoliv jiného, pracujte na tom. Pokud opravdu se něco stane ve chvíli, bude to vedle vás, bude se dotýkat někoho z vaší rodiny, pak už samozřejmě ten strach může být mnohem více reálnější, zase je dobré se sebou pak i tak pracovat, ale pokud je to někde dál, snažte se opravdu se vycentrovat, nemůže člověk žít neustále ve strachu, prostě strach člověka strašně omezí. A teď jsem úplně odskočila jinam. Absolutně video mělo být o něčem jiném. Ale ptáte se, proč tento sen? A jak říkám, mohlo se vám různé věci spojit v hlavě, anebo z největší pravděpodobností to na mě působí tak, že vy vlastně jste většinu toho pročistila, ale tohle je jakoby záchvěv ještě té minulé reality, anebo těch minulých strachů. Stejně tak, jako ve videu, můžete si ho najít, kdy jsem mluvila o tom, proč se všechno zboří, a sesype, než se všechno pročistí, tak tento sen váš může být to samé. Kdy vlastně vy jste pročišťovala, mazala, všechno vypadalo, že jde dobře, protože ty sny to tak jakoby potvrzovaly, vy jste ani o ní vědomě nevěděla, už jste na ní nemyslela, brala jste to, je to všechno fajn. A pak přišel záchvěv v podobě toho hrozného snu, té minulé reality, anebo toho vašeho minulého strachu, obav, nepříjemných pocitů, které byly relativně silné. Takže je potřeba zase to rozpustit a jakoby dělat jakoby nic, jako kdyby se to ani nestalo, rozpustit ten strach a možná je znova vymazat, třeba dál žít v té realitě, všechno je v pořádku. Tím by se to mělo zase jakoby vrátit zpátky, dopročistit. A stejně jak jsem mluvila v tom videu, když se to všechno zbortí, aby pak se to mohlo všechno krásně přeorganizovat a objevit se to sluníčko té nové reality, tak ve vašem případě podle mě je to úplně to samé. V mém případě ten sen, já ho už teďka zase, to je pár dní, takže už o tom zase jako ani nepřemýšlím. Nicméně já jsem to vnímala v první chvíli jako strach, pak jsem si říkala, co jsem se dívala v té televizi, že mě to takhle, takhle jakoby nesmysly. A pak jsem to v mém případě brala jako člověk zahledne nějakou zprávu, zaslyší, samozřejmě člověk jde po ulici a už jenom slyšíte ty lidi, jak to všichni řešejí, takže se tomu úplně nevyhnete. A pak jsem měla teda zrovna dvě klientky, které to řešily docela hodně, takže jsem se snažila posilovat, aby se cítili zase zpátky dobře, v pohodě. A myslím si, že to byl jenom výsledek toho jednoho týdne, těch pár dnů. A to bylo celé. Větší váhu tomu jakoby nedávám, takže jsem si malinko ještě vycentrovala, pročistila a dál to nechávám být. Pokud máte strachy, které se týkají této doby, natáčela jsem krátkou meditaci, můžete ji využít jakýmkoliv způsobem. Snažte se jakýkoliv strach rozpouštět, protože někdy to tak člověka překvapí z ničeho nic, že ho to semele, mně se to stalo na podzim. Ale léčím se z toho do dneška, aspoň už jakoby vím, co přesně mám léčit, takže za to jsem ráda. Nicméně stres
prostě není pro nás dobrý a samozřejmě někdy se tak stane, člověka to položí, ale dělejte s tím něco hned, jak si všimnete, že začínáte v uvozovkách šílet, jak říkáme, snažte se to rozpustit, protože pak z toho může vzniknout nějaký fyzický problém a je to samozřejmě mnohem složitější potom se cítit zase dobře, protože pak se třeba cítíte už dobře psychicky, ale to tělo jakoby ještě ten stres, kterým prošlo, pokud je velký, musí nějakým způsobem doběhnout, pročistit, což pak příjemné není. Video bude asi dlouhé, doufám, že jsem vám odpověděla, jinak skvělá práce. Jak jste to popisovala na začátku, jste si vedla úplně perfektně a pak zřejmě vás prostě jenom ten sen malinko schodil dolů, což se stane, vůbec si to nevyčítejte. Prostě vás to jenom malinko zastrašilo, což může být prostě ten strach z minulosti, který se prostě na chvíli objevil jako takový velký bubák, takže ho rozpustte jakoukoliv metodou EFT, strach, rozpouštění strachu, myslím, že mám i meditaci na YouTube, nebo nějakým podobným způsobem, abyste se zase posílila a zmiňovala jste solar plexus, takže určitě posilujte solar plexus, můžete si brát zpátky energii od těch dvou lidí, i od toho partnera, i od ní, protože máte pocit, že vás to vlastně oslabuje, cítíte to tam, takže určitě se posilte centrum síly, solar plexus, jakmile člověk cítí oslabení, tak samozřejmě cítí nějaké nepříjemné pocity a pak je dost těžké napravovat nebo vizualizovat něco pozitivního, když zrovna v centru síly jsem hodně oslabená nebo v jakémkoliv jiném centru. Ode mě pro dnešek všechno a malinko jsem změnila i téma, za což se omlouvám, ale malinko to s tím souvisí, protože ty noční můry se prostě dějí a je to jenom nějaký strach nebo co jste zrovna na co koukali, ono se vám to zmixuje, samozřejmě třeba někdo má nějaké vize do budoucna tímto způsobem, může se stát, že se vám zdá něco, pak se to opravdu stane, ale já vždycky říkám, pokud se vám zdá něco nebo vidíte znamení, které by ten sen, by dejme tomu, znamenal něco, co nechcete v té realitě, tak to přepište. Stejně jako když vidíte tu realitu, kterou nechcete, jděte a přepište ji, změňte ji, vizualizujte si něco jiného s těmi sny, dělejte to samé. Nevěřte tomu snu, jako jo, tohle je teda jako budoucí nějaká realita, která se stane, to je nějaká vize. Pokud se vám nelíbí, pokud se vám bude zdát, že se zítra vdáváte, nebo že se zrovna vdáváte, je to něco, co chcete, berte to jako jo, super, tohle je znamení toho, že je všechno na cestě a tak to bude. Ale jestliže se vám zdá něco negativního hned, to buď to přepište, anebo si jenom uvědomte, to je jenom stará realita, můj starý strach, na tom pracuju, to je v pořádku a jděte dál, nevěnujte tomu pozornost. Využívejte svoji mysl, když se vám něco nelíbí, není to ono, hned si řekněte, ne, to je stará realita, moje staré myšlení, nějaký starý strach, jdu ho změnit, přepsat. Jakmile se děje něco pozitivního, hned si vysvětlete, řekněte svému mozku, jo, to je přesně to, co chci, to už je znamení toho, že je moje přání na cestě. Stejně tak, jako když mi pošle kamarádka dopis, tak vím, že přijde, tak to beru tak, že vesmír už mi poslal to přání. Jestli přijde dneska, zítra, pozítří, to už je jedno. Prostě vím, že je na cestě. Jo? Mějte se krásně, abych se zase nerozpovídala někam jinam a jako vždycky happy manifesting a pokud se vám líbilo video, dejte palec nahoru, ať vím, že mám točit další na podobná témata.